Opět vás vítáme v segmentu Boomer Gaming s Michalem Suchánkem. Dnes tady máme připravenou střílečku. Dneska tady máme tu realistickou hru, kterou jsi chtěl celou dobu. No, a zaskočil jsi mě tím, že já už jsem úplně jinde, že mě překvapilo, že se to hraje s myší a s klávesnicí. A to zvládneš, ne, myší? No, uvidíme. Dobrý, ale máme tady přichystanou hru Battlefield, tohle je konkrétně Battlefield 3, je to taková jako relativně realistická střílečka, zasazená do nějaký fiktivní války, teroristi, Paříž. No a já ti teď pustím první misi, kde ty jsi v metru a jsi pod útokem a musíš se z toho metra dostat naživu. Jo. No. Chodíš tamhle na VSAD. Čem? Tady, tady tím VSAD, takhle chodíš. Jako dvojitý V dopředu. Jo, V, S, veď. No, Ctrl se krčíš mezerníkem, jak máš. No, ale víc nebudeš potřebovat. Tak pojď, máš zbraň. Máme nestřílí do civilistů, takže rozlišíš se jako... Jenom zjistit. Hned do něj střílí. Já nevím, střílí do tebe. Co? Se neobtěžíš mířit na hlavu, ty je prostě střílíš do koulí. No, že to je tam jako je víc místa. Jasně. A já mám běžet někam... No, jdeš furt dopředu těma vagónama. Já mám jenom tady ty tři prsty, já víc nedokážu. Maličkem zmáčkni CTRL, tím se skrčíš a... To budeme na díl tady. No, podívej, jak já mám rozpětí těch prstičků. Já se jen tak nepřikrčím. Já dopředu, podlezeš krásně, plynule. Joystick. Ty vole. A tak ty jsi musel vyrůst na akčních filmech, ne? Rocky, Rambo, jo. To se přehnal s tím slovem vyrůst, ale díval jsem se na ně. Tyhle hry ti umožňují být hrdinou akčního filmu. Proto to lidi hrají. Já jsem s těma hrama začínal, ty vole. Ještě maminka učila chodit, ty vole. Mám problém s tímhle, ty vole, že mě se ten svět posunul, vole, v tohle toho. Smáš tomu F, aby jsi vylezl, že tam dal bombu ten týpek a vybouchneš. Tak vybouchnu, ty vole. A půjď já na poštu, ty vole, asi ne. No. Oh. Já něco řeknu, já z té hry mám úplný no. Protože nekoukáš na to, co se děje. Protože ty vole, ty furt meleš, ty vole. Do toho tady musím... Mačkej mezerník, nebo spadneš, dělej! Mezerník, mačkej! Já to vidím, že to spadneš, já mačkám mezerník. Chciš... Mačkám ten mezerník, mačkám ho. Já ho mám mačkat ještě, ty vole. Ty umřeš prostě na kolejích, už jsi někdy viděl umřít člověka pod metrem, ty vole. Ale, už jak jsme to hráli, když jsme byli malí s klukama. Tady tu hru, takovýhle, když jsme chtěli hrát spolu na jednom počítači. No. Jeden chodil a druhý střílal, tak pojď, budeš chodit, jo. Ty budeš, já ti ušetřím práci. Můžeš já chodit. Nechci, kdo v té partě chtěl chodit, vole. Tak si sedni a zastřílej, já budu chodit, mě, ty vole, chtěl já budu chodit, střílet. Já budu chodit, pojď. Ale koukej ale trošku, musíš... Jsi někdy šel na střeše, vole, jdoucího metra, myslíš si, že to je jen tak? Zadně to, stílej! Máš jednu práci, jeden jediný úkol si dostal. No. Já ti nabiju tě, schováme se. Tak. No, paráda, si kleknu, můžeš tam střílet. Proč jsi jdou mrtvýho střílet, ti to jsou naživu? Já se budu střílet kam chce, ty vole, já mám zbraň, ty si jdi kam chceš, ty vole. Ale na tohle by si zvyk, ne? To bys dokázal hrát. Když bys u toho měl teda někoho lepšího, teda na kozeně. Ne, já bych si to odchodil sám, kdyby mě furt někdo nebuzeroval. Rozumíš, to pak máš nervy. Tam je narvaný vlak, ty vole, teroristama. Jseš p***nej a do toho vedle tebe nějaký frér připřívá. Zvažil to, tak... Což někomu vyhovět, ty vole, a zemřeš. Já jsem vytvářil ten umělej tlak na tebe, abys cítil se jako fakt hozený do toho děje. A teď jako vážně, jo, tady ty hry jsou hrozně hezky udělaný. Máme ty vývojáři těch her, lítají na ty lokace, tam si to točej, fotěj. Aby porozuměli tomu, jak to má vypadat doopravdy. A dívej se na to, co mluví, ne? Čumíš mu... Ne, já čtu, co říká. Teď je to anglicky. Já neslyším. Sole. Ty vole, do náruče, ty vole. Protože prostě tě chci hodit do té akce vlevo. Kdyby si řekl, ty vole, splet jsem se a neříkej, neházej to na mě, vole, že jsi mě chtěl, ty vole, do toho vtáhnout. Tak jdem dopředu, pojď. Ale já nevidím. Jste zvohy do mě někdo, jako... Tady, dvě. Ty vole. Takhle kleknu za to auto. Já se snažím. A používej tu pravou myš, můžeš jako zaměřovat. Ne? Až takhle, ještě nechci, že to bylo zdržení. Nabiju, tady se takhle čupnem, co? Pojďme se stavit. Dáme. Haj, co ty vole? Co máš ty dole, doprava? Ty vole, musíme zpátky, vždycky. Jsme ještě špatně nějak. Jo, my si ho musíme bránit na tom parkovišti. Jo. My ho musíme bránit to parkoviště totiž.
Sklidíme to, jo, teďka prostě. Okay. A klidně mi říkej, jo, říkej jako doleva, doprava. Já nevím, abych se potřeboval rozlínout, abych furt někam utíkal. Já vůbec nevím, kde... Aha, tady jsou, hala, hala. No, používej to zamětování. A zase do těch koulí, prostě proč jim to děláš? Myslíš si, že oni na tom, ty vole, středním východě, ty vole, nemají to... Sapik ti dělá takhle. Tak jo, takže ty vlastně míříš hlavu nebo koule, ne? Jasný. Takže míříš na koule, ale vlastně střílíš do hlavy. No. Ne. Tam, ale tam jo, nahoře jsou nějaký, ne? Tam, jak si máš ty tam. Nevím, co tam je, tam jsou asi nějaký výbušný granát, ty jsi tak... Počkej, granátu, kde je ta pardon, jsem si prostě, ale tady už to tam pošlo, nevím, co to je. Máš pušku. Ne. Tak co je dohleda, tam je věc, nežádný. Tak nebo jdem, máme jít dopředu, jo? Víš, utíkej dopředu. Už to bouchlo, teď to bouchlo. Dali slabý, teda, slabý. A otočí se, abych nemusel koukat do zdi, no? Já jsem se zapomněl u toho granátu. Tak pojď se nahoru, jestli tam je. Tam, no vidíš, jo, tam čumí no, furt. Ale už tam... Tak počkej, až vykoukne, abych tam připravený, protože se na něj vykoukne, jak mu narvi do hlavy hned. Já si myslím, že do nás zleva... Tak, pojď. Jo, oni mají ty bazuky totiž. To je Panzer Faust, ty bazukova. Tak promiň. Jak je v tom rozdíl? Panzer Faust má tu pěst, která vyletí celá, ale... Já... Dobrý, nevím, nevím, to je. A ještě druhý vpravo tam. Tady jsou taky. Doleva, Michal. Tak. Tak a vpravo nahoře teď ještě ten jeden bazukáč, jo? Tady si sednu a... No, vidíš ho tam, je tam skovaný vesit. No, dobrý. Dostal. Ty vole. Tak Michale, jak bys zhodnotil Battlefield 3 pro naše diváky? Já už možná nejsem úplně směrodatnej, ale mě takovýhle hry... Mě osobně prostě baví víc. Baví mě ty reály a baví mě na tom to, že se vlastně podíváš fakt do toho, jako dění, aniž bys tam musel letět a aniž by tě vyhodili z armády, už jenom za to, že byli v letadle.